Posloucháte podcast Made in Brno. Rozhovory o lidech a věcech, které hýbou Brnem a světem. Hezký den, ahoj, vítám vás u dnešního dílu Made in Brno. Do toho dnešního dílu přijal pozvání Ondřej Blaho, moderátor, a to nejen na akcích a v rádiu, ale i v televizi. Můžete ho znát z ČT2. S Ondrou jsme si povídali o jeho práci, o tom, jakým způsobem se dá uživit, co by moderátor v Brně, jestli se cítí jako celebrita, ale dozvíte se od Ondry i tipy na nejlepší brněnskou kavárnu, na místa, která má rád a která by doporučil. Užijte si díl. Ondro, já moc děkuji, že jste přijal moje pozvání do Made in Brno. Já děkuji za pozvání. Já na začátek začnu úryvkem z rozhovoru pro centrumnews.cz. Paní novinářka, když jsme telefonicky domlouvali rozhovor, říkal jste, že jste spíš zvyklý rozhovor vést a ne být tím zpovídaným. Jak se cítíte na druhé straně pomyslné barikády? Vaše odpověď. No, s vámi hrozně příjemně. Protože hned na začátku jste nezačala otázkou, v kolik stávám. A neptáte se mě na to, jestli to, co v dobrém ránu v rámci vaření uvaříme, i sníme. Toto jsou dva dotazy, které všichni, kteří na tom děláme, už úplně nemusíme. Je to tak, je to tak. Je. Myslím si, že to dokonce hraničí s nenávistí. Že bychom to jenom nemuseli, ale... Já bych se chtěla zeptat, jestli jsou nějaké další podobné otázky, které prostě už jako nechcete jako dostávat. Prosím tě, řekni mi, kdo byl úplně nejlepší. Jo. Když si vezmete, že my každý den máme minimálně 6 hostů, 6 men, 6 témat. Tohle jedeme 5x týdně, 2x v měsíci, týden, pak máme týden volno, protože vysílá Ostrava. A tohle já jedu od roku 2012, takže to bude příští rok 10 let. Takže kdybychom to měli všechno vynásobit, roky, měsíci, týdny, dny, tak přijdeme na obrovskou cifru. A jsou to takové malé maturity, kdy vy se nastudujete si nějaké téma, abyste byla alespoň částečně v obraze, tak abyste v těch 6 ráno nevypadala jako úplnej dement, že vůbec nevíte třeba, co je kardiovaskulární problém. Ano. A tak dál. Ano. Nebo nové album Vlasty Horváta, nebo kohokoliv jiného. A pak to zapomínáte všechno. Já si ale troufnu říct, že za touto otázkou následuje druhá, která zní, ale přece aspoň někdo vám musel trošku utkvět za umu. Jste dobrá, jste dobrá. Určitě, určitě. Ale většinou to jsou emoce, které si pamatuju. Nepamatuju si konkrétní jména. A zrovna u jednoho hosta mě to mrzí obzvlášť, protože to je Rudolf a příjmení má německé, ale německé takové, že těch písmenek je tam asi 145 v tom příjmení. Ale je to muž, který má vystudovanou základní školu, který už je v letech, je to oficiální důchodce, ale pracuje v lese vždycky několik měsíců, během toho šetří peníze a staví si loď a pak vezme na loď, pokud si dobře vzpomínám, tak děti z nějakých ústavů nebo lidi, kteří se léčí z různých závislostí, a tyhle lidi vezme na tu palubu a jde na moře. A tam je měsíc. To je borec. A je z Brna. Nebo nedaleko od Brna. Ale jak říkám, hrozně rád bych si to pamatoval celé, ale bohužel nepamatuju. Ale vím, že tento muž na mě udělal obrovský dojem. Aha. Jak vlastně vzniká ten scénář? Máte scénáristu, který vám zve prostě ty hosty? Můžete nějakým způsobem vy to ovlivňovat? Částečně, částečně. My už přeci jenom máme i společně se Soňou Baranovou, mojí kolegyní, tak už máme za ty roky nějaké zkušenosti, kdy víme, které téma by se tam hodilo víc, které by se hodilo míň, který z hostů může k danému tématu něco říct, něco zajímavého, ale ten základ tvoří dramaturgie, která je tříčlenná, protože přece jenom těch dnů a týdnů, které my musíme obsáhnout v tom vysílání České televize, je spoustu, takže v jednom člověku by se to absolutně nezvládlo.
No a potom máme pravidelné měsíční porady, kdy si říkáme, že ten den bude tohle výročí, co by tam bylo zajímavého a takhle to nějak se skládá. Mm-hmm. Takže nejste jenom ten hlas a ta tvář. Mluvící hlava. Spolu s vaší kolegyní. Děláme všechno pro to, abychom nebyli jenom mluvící hlavy. To jo. A co se týká potom vlastně vedení toho rozhovoru, tak dostáváte přípravu, ano. Ještě se sám nějakým způsobem vždycky dopřipravováváte? Musím. A ona, i ta samotná příprava, nebo ty podklady samotné, jsou docela obsáhlé. Samozřejmě záleží na tématu. Ale každá ta příprava zabere vyloženě jenom pročíst si ty materiály k jednotlivýmu dni, 2 hodiny minimálně. Průměru. No, samozřejmě občas to může být hodinka a půl, protože tam máte hosta, který nic extra nového nevydal, nemá a mluvila jste s ním před rokem, takže máte na co navazovat. Ale když tam jsou třeba nějaká lékařská témata nebo věci, ve kterých já nejsem úplně kovaný a že těch je hodně, tak samozřejmě se té přípravě a vůbec pročítání těch materiálů musí dát víc času. Potom jsou nastřeleny i nějaké základní otázky, ale myslím si, že přínos mě a Soni do toho pořadu je to, že Soňa umí perfektně posunovat to téma dál, někam, kam možná ani dramaturg nevidí. A já si myslím, že zase občas umím dobře poslouchat a umím dobře reagovat na to, co právě zazní, co si nepřipravíte. Jak jste tam ve dvou, tak je to super, protože pokud je tam jenom jeden člověk, tak nejenom, že musíte poslouchat, co člověk říká, dívat se na to, kam směřujeme, ale ještě se chytnout něčeho zajímavého, co říká ten host. A do jaké míry vy vlastně můžete do toho zasahovat? Ptám se na to, jestli když dáte nějakou otázku, kterou jste měli připravenou, tak jestli potom nedostanete zvýšený prst, že výborný, jste to... Výborná otázka. Pravidelně po každém vysílání si ještě s dramaturgyní a režisérem sedáme na půl hodinky a probíráme, co se v tom daném díle povedlo, anebo ne. Teprve potom jdeme na další poradu, o které probíráme to následující vysílání. My se vlastně pořád jenom radíme, my neděláme nic jiného. My ráno vstaneme, jsme rádi, že to přetrpíme a pak se radíme. Radíme se pořád. A jo, protože je ráno. Vy jste v tu chvíli v nějakém psychickém rozpoložení. A vysoukat za sebe kloudnou větu, která dává hlavu a patu v 6:30, je nadlidský úkol. Na to si nezvyknete. Kdyby jsme to jeli každý týden, tak se to naučíte. Máte režim, máte svoje rituály, vstáváte si ve 4, kafíčko, cigárko, pohodička, příchod do práce, přes den si uděláte věci do práce, jdete spát v nějakou rozumnou hodinu a takhle jedete den co den. Tak jak to mají třeba moderátoři ranních show na rádích. Jo? Na to si zvyknete. Ale tím, že my máme týden a pak máme týden volno, tak vy to týden nějak přetrpíte, v tom druhém týdnu to dospáváte, jste ráda, že jste ráda, no a ten další týden zase na novo. Takže je to těžký i po těch 12 letech. Ale zpět k té vaší otázce. A člověku může v to ráno a v ten moment přijít, že ta otázka byla správně položená, že dávala smysl, ale potom, když už jste probuzená a zpětně si uvědomíte, na co jste se vlastně zeptala, a uvědomíte si to třeba v 10 dopoledne, tak si řeknete, Ježíši Kriste. No ale tak to bývá na i... To bývá většinou, že vás přerušuju, i pokud není ráno. To si dost často můžete říct, že pokud bych tam byl znova, tak bych to trošku to určitě, dělal jinak. To určitě. A souhlasíte s tou zpětnou vazbou, kterou dostáváte? V drtivé většině. Jediná věc, se kterou se můžeme s těmi dalšími tvůrci trošku přijít, tak je míra humoru. Můj může být stupidní, ráno ještě stupidnější. Na druhou stranu, co se týče zpětné vazby od diváků, tak si myslím, že možná to je důvod, proč se na nás dívají a proč asi ode mě nečekají úplně nějaké duchaplné dotazy, které posunují téma dál, ale že to občas trošku odlehčím. Ale každý máme smysl pro humor trošku jiný. Každý máme tu míru někde jinde. Takže tohle občas probíráme. U těchto věcí si občas trvám na svém, že kdyby to bylo moc přes čáru, tak dá divák vědět. Dávají zpětnou vazbu, píšou korespondenční lístky. To už ne, samozřejmě. A když jsem začínal, tak nádherně fungovala diskuze na stránkách Dobrého rána. Ale tam se nechválilo. Tam se jenom sypalo jeden, dneska už to známe pod slovem hejt, tam se hejtilo jedna báseň
A dneska už se to všechno přesunulo do Messengeru na Facebookový profil Dobrého rána a samozřejmě do komentářů pod příspěvky z toho daného vysílání, ale... Takhle. Já jsem si zakázal číst ty komentáře, takže já upřímně nevím. Ale troufám si tvrdit, že zejména moje mamka to sleduje a kdyby tam byl nějaký příliš negativní, tak mě na to milá ráda upozorní. Takže asi tam možná dlouho nějaký nebyl. Ale samozřejmě těch, kteří nefandí úplně tomu brněnskému Dobrému ránu, nebo konkrétně mě, určitě bude spoustu. Určitě jo. A já se k té zpětné vazbě ještě vrátím. Zajímá mě v této souvislosti, kdo se dívá na Dobré ráno. Respektive ještě řekněme, že je na dvojce. Že jo. Hmm. Ráno. Logicky. My jsme si vždycky mysleli, že to je žena 50+. Ale potom, když máme nějaké externí vysílání, kdy vyjedeme s kamerou a s celým štábem na nějaké hezké místo, ať už je to zoologická, zámek, Lipno, jakýkoliv exteriér, tak jak ze zpráv, tak z komentářů, tak i od lidí, kteří třeba reagují na naše storyčka na Instagramových profilech, ať už na mojem, na Soninem, anebo na profilu Dobrého rána, tak vidíme, že ten náš týden, brněnský týden, sledují i výrazně mladší. Ale myslím si, že to je taky skladbou těch témat. My jsme hodně do šířky, díky našim dramaturgům, kdy myslíme i na ty mladší, kteří si nechtějí zrovna dívat jenom na to, jak se začíná s pletením a jaký zdravotní problém má zrovna svůj mezinárodní den. Ale naši dramaturgové tam opravdu dávají zajímavá progresivní témata, aktuální témata. A to si myslím, že zajímá i tu mladší cílovku. Jak to má ostravské Dobré ráno, to vůbec netuším. Přiznám se, já tam chodím do práce a ve chvíli, kdy skončí Dobré ráno, tak co se týče sledovanosti nebo tomu, jak se daří kolegům v Ostravě, tím, že to je úplně jiný štáb, úplně jiný barák, už se v tom úplně neorientuju. Rozumím. Proč to tak je? Proč ten jeden týden se vysílá v Ostravě? Je to kvůli určitému poměru regionálního vysílání, který má Česká televize ve svých pravidlech. Jo? Stejný příklad je Sama doma. Sama doma se od pondělí do čtvrtka vysílá z Prahy. A to páteční vysílání si zase točí ostravské a brněnské studio České televize. Mně to Sama doma přišlo na mysl, když jste se bavil o tom, jakým způsobem vybíráte, nebo jaká jsou ta témata, jaká je ta skladba. A já tady mám poznámku, jestli to není trošku old school, protože... Sama doma? Dobré ráno, vracím se zpátky. A dost mi vlastně Dobré ráno někdy připomíná Sama doma. Jsou to prostě, je to formát rozhovorů se zajímavými jako hosty. Mm-hmm. Není tam nějaká vize nebo nějaký směr, že by se třeba ten koncept trošku jako změnil nebo omladil, nebo takhle je to úplně OK? Jak to cítíte? A my se o to snažíme. My se o to se Soňou a s některými z dramaturgů snažíme. Ale je to zatím na nějaké cestě. Samozřejmě všechno se vyvíjí a formát morning show, když se podíváme do jiných zemí, a nemusíme jenom do Británie, můžeme klidně ještě dál, do Spojených států amerických, tak tam to funguje trošku jinak. I s trošku jinými tématy, i s trošku jiným vizuálem a tak dál, ale to bohužel není otázka na mě. To je otázka na ty, kteří to ovlivňují už od úplného začátku. A rozumím. Odny z nejvyšších míst. Vy jste tam začínali jako rosnička? Jak dlouho? 2 roky. Vzpomínáte na to teda s humorem? Moc. Protože to bylo rok potom, co jsem se přestěhoval do Brna a začal jsem pracovat v rádiu. Tehdy jako obchodník, který prodával reklamu. Potom jsem nastoupil za mikrofon, byl jsem tam 3/4 roku. A moje mamka viděla na České televizi inzerát, že hledají nové tváře pro nové Dobré ráno. A kdo má zájem, ať se přihlásí. Tak maminka hnedka volala, musíš to zkusit, protože to je úplně něco pro tebe. Jo, to víš, jo. Tak jsem tam zašel, abych mamince udělal radost. Protože roky předtím jsem jí moc radosti nedělal. Pardon. A šel jsem na kamerové zkoušky. Nic se samozřejmě nestalo, protože jsem neměl vůbec žádnou zkušenost před kamerou s nějakým větším moderováním. Taky v tom rádiu samotném jsem opravdu začínal. Měl jsem za sebou snad jednu venkovní akci odmoderovanou. A volala mě produkce,
že má pro mě jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Říkám, tak samozřejmě s tou špatnou, ať to máme za sebou. No na hlavního moderátora dobrého rána to nebude. Mm-hmm. Říkám, no, to, jako, to je ta špatná a teď jsem fakt zvědavý, co bude ta dobrá. Že nám byste se strašně líbil na počasí. Vy jste takový energický, takový miloučky. To mě řekli. Počasí, jo, aha, dobře. Tak proč ne? Tak jsem to vzal. Ale protože to bylo opravdu divoké období. Ve smyslu? Ve smyslu mládí, druhý rok v Brně, nebo třetí rok, to už nevím. Navíc velkým negativem bylo, že jsem bydlel blízko televize. Tehdy televizní studio bylo ještě v centru. Já jsem bydlel se 4 kamarády na Orlí, takže se dost často stávalo, že mě produkce budila v 5.52 a já jsem přebíhal tu poštovskou kolem metra, zrovna borci vycházeli z hospod, zdravili mě, kam běží. Jasně. Já nejdu do hospody, já jdu do práce, 5.57, bych to neměl říkat, ale už je to 10 roku zamluvený, takže to už snad můžu. No a dobíhal jsem do práce 5.57 a v 6.01 jsem už říkal počasí. No ale tak to nemohlo být tak špatný, anebo jste musel fakt jako být hodně odolný, co se těch večírků týče, protože jako za 2 roky posun na hlavního moderátora? Asi jo. Na druhou stranu, já jsem přece jenom k tomu hlavnímu moderátorovi už začal přistupovat trošku jinak. Pardon, můžu se napít? Dějte si pohodlí. Protože já jsem věděl, že 5 minut a půl dlouhých vstupů za 2,5 hodiny mm-hmm. jakž tak zvládnu. Navíc mě opravdu bylo 21, jo? Nebo nevím kolik, 22 mě možná bylo. Ale věděl jsem, že pokud tu práci chci a že jsem po těch letech rosničky už opravdu koukal trošku po jiné pozici, zase takovou radost mě nedělala, jsem viděl, že k tomu budu muset přistupovat nějak jinak. A v tu chvíli jsem se zařekl a nikdy jsem nebyl v televizním týdnu na pivu. Jsem vlastně za posledních 9 let oficiálně žil společensky jenom 4,5, protože v tom televizním týdnu, kromě pondělního fotbalu, co máme pravidelně s klukama, tak mě nikdo nikam nedostane. Já jsem nebyl se ženou v kině, já jsem nebyl s kamarádama na pivo. Pokud se nemýlím, tak jsem jednou jedinkrát byl na koncertě Foo Fighters v Praze, že to jsem si opravdu nechtěl nechat ujít, ale jel jsem tam trapně, bez piva, bez ničeho, na koncertě Foo Fighters jsem takhle stál, bylo to skvělý, ale věděl jsem, že hned po koncertě v 10 musím sedat do auta a jet do Brna, abych se aspoň trošku vyspal a šel do práce. Co by se stalo, kdybyste si dal jedno pivo? Já neumím si dát jedno pivo. Mě pak nikdo nezastaví. Já vím, že buď, anebo. No dobře, ale do kina, říkáte, nejdu ani do kina. Je to jako nějaká potřeba koncentrace nebo odpočinku, nebo to je nějaký bič váš vlastní na sebe? Já na sebe musím mít bič, velký. Já zase jako umím ten bič odložit a pustit to naplno, to zase jako jo, ale vím, že před prací to prostě nejde. No a tak bylo nějaký dobrý ráno, který bylo rovnou, že jste šel jako z večírku? Ne, nikdy. Nikdy? Nikdy. Takže jenom ta rosnička? Pokud se bavíme o moderování, ano, ano. Tak to nikdy. OK, dobře. Vy jste několikrát zmínil, na začátku jsem neměl žádné zkušenosti a teď teda říkáte, že na sobě minimálně takhle pracujete, abyste byl svěží, odpočatý a fresh. Zajímá mě, co dalšího řešíte? Jako, jak na sobě makáte? Jak se posouváte? Je to vůbec potřeba? A co se týká mluvy? Já vám řeknu, nebo... jak bych na sobě měl makat teď? Teď bych měl něco pustit. Protože mám pocit, že té práce a těch myšlenkových pochodů, které mě ženou ke všem povinnostem, které mám ať už v televizi, anebo v rádiu, a nebo v rámci jiných moderovaček, které mám, tak mě to tak strašně rozhazuje, že se nedokážu naplno soustředit na jednu, maximálně 2 věci pořádně. Mm-hmm. I s tím rádiem je to divoký, protože tam taky zastávám víc funkcí, které vám prostě celý ten den zaberou a pokud ona ta práce je složitá v tom, že vy na ní pořád myslíte. To každá práce. Pořád nad tím přemýšlíte. A troufám si tvrdit, že člověk, který se živí rukama, a gratuluju všem, kteří se živí rukama, je to dřina. Chraň mě ruka, páně, to zlehčovat. To v žádném případě. Ale
skončí práce a jdou domů. Oni na to nemusí myslet. A v té hlavě už je jenom rodina, jenom zábava, jenom pivo s kámošema, jenom tady tohle, co budu řešit. Oni nemusí celou noc přemýšlet nad tím, jak začnou tu práci na druhý den. Asi nevím, jestli se to dá takhle generalizovat. Třeba je nějaká pozice, když přemýšlíte, jak to druhý den vyrobit, aby to bylo lepší, hezčí. Určitě. Když tu práci milujete, tak většinou je to tak, že nad tím přemýšlíte a přemýšlíte nad tím rád. Ale já rozumím tomu, co říkáte, že prostě těch myšlenek a těch věcí, kam se musíte soustředit, tak a musíte dávat ten svůj fokus, je hodně. A to vám teda úplně teď nevyhovuje a chcete něco pustit? Přemýšlím nad tím. Co by to mělo být? Nevím. Mám rád všechno. Stejně? Bohužel jo. Není tam nic, co vás z těch vašich rolí moderátorských... Je tam věc, která je příliš zodpovědná, která je opravdu full time a která mě asi nedělá úplně tak velkou radost jako klasický moderování, ale abych tohle rozsekl, tak to mi je potřeba ještě spoustu dalších kroků a to nevím, kdy to přijde, jak to přijde. Ale přemýšlím nad tím, ano. Mm-hmm. Nemám se ptát, co to je teda za roli. Já sám vlastně nevím ještě. Dobře, pojďme k tomu rádiu. Mm-hmm. Vy jste začínal na Kiss Hady. Mm-hmm. Teď jste tedy na Hit Radio City. Je to Hit Radio Magic? Hit Radio City Brno. A byl to dřív Magic? Dřív to byl Magic. Jo. Teď je to City. A tam jste moderátor a programový ředitel? Takový programový, takový konzultant, no. V čem to spočívá ta práce? Spočívá to v tom, že děláte výplaty. Spočívá to v tom, že svým kamarádům, které máte ráda, se kterými jste ještě do roku 2019 byla na stejné pozici, tak jim teďka musíte vysílat, že to, co řekli a jakým způsobem řekli, že to není úplně dobré. Spočívá to taky v tom, že musíte dělat porady, které já z duše nenávidím. Spočívá to v tom, že musíte dělat rozpis služeb, které taky úplně nerad vyplňuju, protože každý chce dovolenou. No, spoustu takových zajímavých věcí. Úplně se vám, Ondřej, teď změnila dikce, jak mluvíte tady o té manažerské práci a je z toho trošku slyšet, že to je voprus. Jo. Je hezký v tom, ta práce je hezká v tom, že když něco chcete, tak když si to dobře zargumentujete u vedení, tak vám dej zelenou. A můžete sama ovlivnit, co v tom vysílání bude, jakým způsobem, jakou formu. To je fajn. Ale pak jsou na tom rádiu věci, které vy úplně ovlivnit nemůžete, chtěla byste, a to vás štve. Mm-hmm. Rozumím. Co se nesmí říkat v rádiu u vás? Co se nesmí? Mm-hmm. No tak kromě vulgarismů a značek. Deptám se jinak. To, co vy potom posloucháte, dáváte zpětnou vazbu vašim kolegům, podřízeným, tak mě zajímá, s čím přijdete. Řeknete, hele, Pepo, tady tohleto jsi neměl říkat. Co to je? Těžká otázka. Já mám totiž teďka v hlavě ještě svoje vysílání, takže já teď vím... Já to teď vidím spíš na svých vlastních chybách. Neměl by začínat každý vstup stejně. Neměly by se opakovat různá synonyma. Díky tomu, že máme v názvu Hit Radio City Brno, tak musím vážit, kolikrát to Brno v tom vstupu řeknu, aby už to nebylo přebrnělý. Přebrněnovaný, nebo jaký. Těch věcí je hodně. Kdybychom si asi teď pustili nějaký vstup, ideálně můj, tak bych vám ukázal ty konkrétní chyby, které tam jsou. Jejich nespočet. Těch věcí je strašně moc. Myslíte si, že to posluchač jako vnímá tady tohleto? Nevím, ale vnímám to já. Takže když posloucháte se potom, třeba ze záznamu a říkáte si, děláme to s kolegyní. To je právě ta nevýhoda, protože já jako v uvozovkách šéf bych měl dělat airchecky, což jsou takové ty zpětné feedbacky, každému z těch moderátorů. A nás dva, jako nás moderátorskou dvojici, mě a Peťku Hoxovou, moji dlouholetou nejbližší kamarádku a zároveň kolegyni z rádia, se kterou jsme vysílali ještě na KISu, tak nevíma je. I nás dva.
musím takhle zkoušet. Takže my místo toho, abychom si po vysílání šli sednout ještě do kanclu a tam si to všechno pouštili, tak my to děláme během toho vysílání. Skončí vstup, tam se mi něco nelíbilo, pusto znovu. Tohle bylo napité. A takhle my si to říkáme, no. Se trestáme ještě během toho vysílání. To fakt děláte? Hmm. No tak ta zpětná vazba, myslíte, že je objektivní? Protože jako každý člověk je na sebe vždycky přísnější víc, než vlastně to okolí. Nebo bývá to tak? Že to... Máte tu zkušenost? Mm-hmm. To máte dobrou zkušenost. Já mám totiž zkušenost takovou, že když se posloucháme, dřív, když jsme to tak dělali, tak, a jo, tohle je dobrý, no. No, tohle sice bylo blbý, ale tak, to nikdo neslyšel. Ale od té doby, co já jako, a zase to dám do těch uvozovek, protože si nemyslím, že bych byl dobrý šéf, tak já jako šéf, tím, že jsem se vrátil zpátky kvůli koronaviru zpátky za mikrofon, tak mě ti lidi prostě můžou brát trošku jinak. Já si nemůžu dovolit někomu vykládat, že to dělá blbě, když si potom pustí můj vstup a řekne, no tak ale kámo, ty mě tady tohle vyčítáš, že poslouchal ses? Ty jsi úplný demen, co ty mě tady chceš vykládat? Takže ty nároky jsou o to větší na nás dva, jako na mě a na Peťku v tom odpoledním vysílání. Aha. Takže to jste otevřený zpětné vazbě i od kolegů. Musím být, jo, jo, jo. Mám totiž ve své kariéře. Můžete říkat kariéře. Za ty roky, co tu práci dělám, tak jsem byl svědkem, nebo pracoval jsem se spoustou lidí, kteří zpětné vazby nejsou úplně nakloněni. Jednej většinou jako z pozice síly, a když se jim něco řekne slušně, tak místo toho, aby si z toho něco vzali, tak to otočí, začnou lehce útočit a vůbec to neberou tak, jak by to brát měli. Hraje tam roli ego a tak dál. A takový lidi jsou všude, ne? Jo, jsou, ale tak zpětná vazba je vlastně to, co nás posune, tím spíš negativní zpětná vazba, jo. Ale já si myslím, že to ani jinak nejde. Jako pokud se chcete zlepšovat, dokonalovat, myslím si, že v tomto je to těžší, nebo minimálně z mé zkušenosti, že se musíte jako poslouchat a dívat se na sebe. S tím jste v pohodě? Rád se na sebe i díváte? Ne. Takže jak se vlastně řešíte nějak to, že se chcete zlepšovat i před tou kamerou? To určitě. No ale to zpětná vazba přichází teda od těch diváků, to jste říkala, že nečtete? Ne, kolegů? Od kolegů, jasně. Po každém vysílání probíhají ty porady, kde ta zpětná vazba samozřejmě je. A sám se na sebe nepodíváte? Občas. Ale já se na sebe fakt nerad dívám. Já si to poslechnu, já mám tu zpětnou vazbu třeba v tom rádiu, tam mě to úplně nevadí. Na svůj hlas jsem si už zvykl. Ale vidět se nepotřebuju úplně, no. Největší peklo, víte, co je největší peklo? Když vysíláte v pátek ráno, pak jdete pařit, přijdete ve 2 ráno, nemůžete usnout a jede to v repríze. Teď si to zapnete. Co vám objeví ten blaho? To není dobrý. To fakt není dobrý. To nemám rád. No a co ti diváci teda? Zpětnou vazbu teda nečtete, ale tak určitě vám píšou jako na Instagram, že tak? Pokud přijde nějaká rozumná, neberu zpětnou vazbu to, že mě v komentáři je a ten Ondra byl zase vtipnej. Děkuju moc krát. Vážím si opravdu toho jakékoliv pozitivní zpětné vazby tohoto charakteru. Ale tu zpětnou vazbu profesní já potřebuji od někoho jiného. Já potřebuji od kolegů, potřebuji od lidí, kteří mě zaměstnávají, od lidí, kteří stejnou práci dělají. A můžou se na ten můj styl práce podívat a říct mi, ale jako jo, já bych to dělal jinak, ale tohle se mně třeba líbilo, tohle se úplně podělal. To je pro mě zpětná vazba, která dává smysl. Protože pokud vám přijde potom třeba taková zpětná vazba jako od jednoho diváka, který mě pravidelně psal, že A proč ty se furt na něco ptáš? Ne. Děláš chytrýho, že se furt na něco ptáš. Tak jo, dostávám za to prachy. Jako se živím tím, že se ptám. Za to nemůžu. Tak asi taková zpětná vazba mě nic nedá. Ještě mě napadá jedna zpětná vazba, ale vezmu to trošku oklikou. Jak když jsem si zadala vaše jméno a příjmení do Google, tak mě vyjeli takový ty nejhledanější klíčový slova.
A bylo to Ondřej Blaho manželka. Cože? Tak asi to znamená, že nejvíc lidí zajímá, jestli teda máte, nemáte, jakou manželku. To fakt tam vyjíždí. Jako napovídá vám to. Jo? Takový to, co prostě nejvíc lidí hledá, jak mu to rovnou našeptá. Tak jsem si tady, no, tak mě to tak jako přišlo na mysl, že vlastně Moc a sláva, celebrita brněnská, jestli se tak vůbec vnímáte a v souvislosti s tou zpětnou vazbou, jestli, teďka vypadáte překvapeně, ale jestli máte nějaké takové náznaky od ženských faninek, že by vám chtěli, no, se zajímají o to, jestli máte manželku. Ne, zaprvé mě docela překvapilo to první klíčové slovo, které vám tam vyjelo. No. To by mě nikdy nenapadlo, že tady tohle může někdo hledat, no. Protože většinou, když někdo začne otázku, zadával jsem si tvoje jméno do Google, tak samozřejmě tam vyjede 12 let stará fotka, když jsme byli ještě S holým zadkem. S holým zadkem. Tak to tady nebudu zmiňovat, my jsme seriózní médium. Tak, to jste moc hodná. Made in Brno přece. Přesně tak. Ale že se budou ptát na tohle, nebo že se o to budou vůbec zajímat. A ne. Já jsem vděčný všem mým faninkám, které mě píšou ať už na Facebook, nebo na Instagram. S čistým svědomím můžu říct, že to je věková skupina 45-50+. Mm-hmm. Je to velice milé, protože ty zprávy jsou vždycky hezký, příjemný a nedá se na to říct ani popel. Jedině děkuju moc krát, vážím si toho a budu rád, když se budete dívat i zítra. No a druhá skupina, která mě často píše, nebo se o ten kontakt snaží, jsou homosexuálové. Fakt? Ano. Mm. I moje maminka se mě myslela, že jsem homosexuál. Mm. A tak to by nevadilo. Nikomu. A jí by to nemělo vadit. No, nikomu. A odepisujete takhle všem fanouškům, faninkám? Snažím se. Jo? Snažím se. Ono jich totiž není jich tisíce, takže by bylo hloupý těm desítkám, nebo já nevím, kolik lidí může, ať už týdně, to je jedno, kolikrát, ale není asi úplně těžké odepsat všem. A minimálně pokud vy někomu stojíte za to, že má chuť napsat cizímu člověku, kterého zná jenom z televize nebo jenom z rádia, že ho vaše práce baví, tak jako to je první věc, která člověka musí napadnout, prostě odepsat. Je to slušnost. Asi tak. Vnímáte sám sebe jako celebritu? Ne. Co Brno? Není Brno příliš malý rybník na tuhle práci? Já jsem nikdy neměl bůh ví jaké ambice, vzhledem k tomu, že jsem se v Brně nenarodil, ale přistěhoval se do něj, tak jsem si ho zamiloval. Vůbec se mi odsud nechce a za A. Každý rok děkuju Bohu osudu, nebo nevím komu, že tu práci ještě dělám. Že mi bude příští rok 33 a já jsem se od 20 let neživil ničím jiným než moderováním. Což je, to je požehnání. Jo, to i kdybych prostě za rok začal rozvážet pizzu, tak s klidným svědomím a se skvělýma vzpomínkama, že jsem svůj zásadní část produktivního věku strávil tak, jak jsem strávil. Takže to je skvělý. A vidíte, já jsem vám říkal, že se budu zasekávat a přemýšlet. Jak byla ta otázka? Přemýšlejte. Ptám se na to, jestli Brno, to vaše, ano, jestli, a vlastně můžu dodat jedním dechem, jestli ty vaše ambice nemíří někam dál. Vždycky si říká, že jako na tenhle biznis, na tohle povolání je prostě Praha a nejde to odinut a nedá se tím uživit a td. Tak jestli to tak vnímáte nebo ne? Vy sama jste důkazem toho, že abyste si udělala tento příjemný projekt, tak nemusíte jezdit do Prahy. Jste v Židenicích. Ne, nejste v Židenicích. Je Židenice nebo Julianov? Židenice. Ještě Židenice, jo. Nejste v Praze. Nepotřebujete Prahu. A brněnské studio České televize je krásným příkladem toho, že i filmaři se začínají z Prahy stahovat sem. Měl jsem krásný příběh s pánem, moderoval jsem nějaký veletrh v Brně na výstavišti. Přišel za mnou frajer, 2 metry, nádherný oblek, tak si říkám, jeden z fanoušků, jo, a hlásil se ke mně. Říkám, jo, tak dobře, tak se obrň, a jak to teda bude? A říkal, že je náš velký fanoušek, že se na to s manželkou, takže mě uklidnil, s manželkou a s dětmi každý ráno dívá, a že to je
zástupci jednoho velkého developera pražského, který ale tady v Brně staví jeden velký projekt. Konkrétní nebudu, není to důležité. No a ten říkal, že Praha, ta už dávno šla. Jasně, ulice, modrý kód, tyhle věci se tam si budou točit vždycky. Ale biznis, kreativita, zajímavý startupy, to je všechno v Brně. A já nejsem úplně fixovaný na ta média. Já to miluju, jsem rád, že to teďka dělám, ale pokud za 2 roky, za 5 budu dělat něco jiného, nebo si otevřu malé vinařství, naučím se dělat víno, budu mít vinohrad, co já vím, tak budu dělat tohle. A tenhle borec mi říkal, že pro ně, jako pro developera, je z investičního hlediska nejzajímavější v pořadí Brno, Bratislava, Budapešť, Vídeň. Vídeň je moc drahá na ně, takže oni jdou prvně Brno, Bratislava, Budapešť a pak Vídeň. A Praha, jakékoliv možnosti v Praze, chápu, je to jenom co se týče nějakých developerských projektů. Praha už asi není nafukovací, tady se pořád asi částečně někde stavět dá. Ale z těch jeho slov bylo jasně patrný, že to Brno už prostě nemůže nikdo vnímat jako hrozná zatáčka za Vídní a Brno a Šalingrad. Že se to město prostě opravdu musí brát vážně. Se vším, co Brno nabízí. Vezměte si barovou scénu. Ty ti Pražáci se jezdí k těm klukům z baru, když jste tady měla Honzu Vlachinskýho. Tak ti se učí jezdit sem, když si vezmete startupy, vezmete si technologie. Všechno tady v Brně je. Vy nemáte jeden jediný důvod jezdit do Prahy. Pokud nechcete skončit na koksu a s Bůh ví jakýma problémama, které samozřejmě život ve velkém městě přináší. Ty my tady v Brně nemáme. Navíc. A máte velkou pravdu, protože my tím, že tady máme tolik vysokých škol a máme tady přesně tady tu líheň inteligence, která tady dost často zůstává, i když nám do Brna přichází, tak no, ta kreativita, ty nápady, to, co ty lidi, kteří tady potom zůstávají, žijou, tvoří, tak je to jasný. Já jsem se přestěhoval do Brna v roce 2008. Vy jste toho jasným důkazem, že? 2008. Když jsem šel v roce 2008 v létě, ať už v úterý, anebo v sobotu, přes den po městě, tak to tam vypadalo jako loni kvůli covidu. Pusto, prázdno, nic. Vůbec nic se nedělo. A když si vezmete zpětně těch 13 let, co se v Brně všechno událo, jak vyrostlo, jak prokouklo, jak zkrásnilo to Brno, tak kde je ta motivace se odsud stěhovat? Já ji nemám. A pokud, tak někam za Brno, blíž k Mikulovu, už víc klídeček, že jo? Ale do práce stejně do Brna. A co si budeme povídat, když někdo potřebuje moderátora, moderátorku šikovnou, kameramana, zvukaře, tak stejně se dívají podle ceny, podle kvality. Takže i ten Pražák prostě zavolá do Brna, řekne, pane Blaho, potřebovali bychom tady pro klienta odmoderovat nějakou akci. Bouček zrovna nemůže, tak zavolej mě. Bouček nebo Mareš? Tak. Tak. Jaká je vaše aktuální moderátorská výzva? Tu mám. Ale z toho, co říkáte, mám vlastně pocit, že jste spokojená, spíš byste si chtěl něco odebrat, než přidat. Ale něco takového třeba, co se těšíte? My jsme se vůbec nebavili o tom, že moderujete i akce, což teď teda snad už bude možný. Máte něco teďka v hlavě, v merku? Co je fakt? Jedeme příští týden, jedeme i s kolegyní se Soničkou z Dobrého rána, jedeme, ale to je pořád v takové online verzi, kdy budeme dělat takové narozeninové studio jedné firmy, takže to jedeme příští pátek a zbytek bych se fakt musel podívat kolem. No, já nechci vypadat jako ten, který toho má strašně moc a teď zrovna neví, ale já fakt nevidím dál jak zítra. Já vím, kdo mám být zítra v 8 a vím, v kolik čím v pátek v práci, co mě plus minus čeká, co musím všechno zvládnout, protože už je středa, ale nevidím dále do konce měsíce. To nevadí. Mám tu poslední část otázek, která se vrací zpátky k Brnu. A ta mě zajímá. Vy jste z Jižní Moravy, z Valtic? Ve Valticích jsem se narodil, ale bydlel jsem v Břeclavi. V Břeclavi tehdy nebyla porodnice, tak jsme se všichni rodili ve Valticích. Okay. A v Brně už jste teda x let, řadu let a podle toho, co říkáte, tak to tady máte rád.
Dejte nám nějaké tipy. Jakou máte v Brně nejradši kavárnu? Kavárnu? My, že jsme v Brně, tak se musíme bavit o kavárnách, že? Kdybych měl jít do kavárny. Těch je tolik, že já prostě nechci vypíchnout jednu. A navíc za ten rok jsem se úplně odnaučil chodit na kafe, takže vůbec nevím. Máme doma se ženou skvělý kávovar. A ladíme si kafíčka. Vždycky si koupíme jenom 200-300 gramů, když nám to chutná, koupíme si to znovu, ale rádi to točíme. Máme hezkou terasu s výhledem na Špilberg a tam si dáme kafíčko. A do té kavárny chodíte kam rádi? Právě, že... Nemáte, dobře. Asi ne. Na pivo? Bude jednodušší. Na pivo? Jakubáček, samozřejmě. Jasně. A pivo a syn? Základ, pivo a syn. Kde to je? Veroniko, to nemyslíte vážně? Pivo a syn, vůbec nevím. Vy nevíte, co je pivo a syn? A to je možná dobře. To je možná dobře, já vám to nebudu říkat. Pak si na to přijďte, aby vás tam nebylo hodně. Vy víte, co je pivo a syn, že? Nevíte, co je pivo a syn? Ježiši Kriste. Dobře, tak píšem. Výborný, nejlepší plzeňský pivo v Brně. Nejlepší. Kde to je? Je to nedaleko od centra. Řeknu vám to jinak. Je to mezi Stopkovkou a Čápem. Dobře, pojďme. Dám poslední. Kam si v Brně chodíte nejradši odpočinout? Petrov. Petrov. Tam jsme chodili s kamarády od začátku, co jsme se přestěhovali do Brna. Tak na Petrov si sednout na hradby. Brávali jsme i kytaru. Popít, pokecat. Petrov. Potom jsem objevil kouzlo Stránské skály. Potom, co jsem se přestěhoval do Židenic. Tam je to taky moc pěkný. A samozřejmě stezka, že jo? Kolem řeky, směr Avion a Olympie. Těch míst je strašně moc. Špila si krásný. U nás na výstavišti, kde máme Hitradio, tam je to krásný. A teď, když tam nikdo není, ty firmy se úplně vylifrovaly a jediný, co tam je, tak je to covidový centrum, ať už testovací, tak to očkovací, tak jít večer, když už tam nikdo není, po úplně prázdném výstavišti, má svoje kouzlo. Ježiš, víte, kde to je nejhezčí? Kde? Na Riviéře. Ale ne na Koupáku, ale v těch místech, kde býval Čaroděhales. Kde býval ten festiák. Vím. Tam je to skvělé. A tak bych mohl pokračovat. Ondro, já moc děkuju za rozhovor. Co vám daří? Nebylo to dlouhý? Nebylo to skvělý. Tak děkuju pěkně. Mějte se hezky. Taky. Děkujeme, že posloucháte podcast Made in Brno.